Zdravím vás u videa na přání, kde si budeme vyprávět něco o stylech focení. A byl jsem požádán o to, abych vysvětlil jednotlivé styly, abych rozvedl trošku diference mezi styly, co to je glamour, co to je akt, co to je boudoir, focení, fashion a podobně. Takže v tuhle chvíli si řekneme o focení lidí více. Rozdělíme si tohle téma na několik bloků a začneme si vysvětlovat v podstatě, co to je fashion focení. Příště bude glamour, boudoir, umělecký akt. Ten umělecký akt spojíme i s erotikou, protože co se týče erotiky, tam nebudeme moc ukazovat v podstatě nic zásadního. Každý to asi zná, takže to téma v podstatě napůl vynecháme, jenom si řekneme rozdíly mezi uměleckým aktem a erotickým aktem. Co se týče focení fashion, kterým dneska začneme, tak je to v podstatě asi nejdůležitější a nejznámější styl, protože je to styl reklamní. Všichni znáte reklamy na billboardech, znáte reklamy na internetu, znáte reklamy v časopisech a všude vlastně, kde vidíte nějakou reklamu na značky oblečení, na značky šperků a podobně, tak to je všechno fashion focení. Jsou to všechno fashion fotografie a tyhle ty fotografie nás bombardují ze všech stran. My si řekneme v podstatě, co ta fashion fotografie je, jaké má základní definice a v čem se liší od ostatních typů focení. Takže primárně tenhle žánr je určen pro prezentaci módy, módních značek, doplňků a podobných věcí. Ať se týká šperků, ať se to týká různých částí oblečení, to znamená spodního prádla, ponožek, bot, čehokoliv, co nás vlastně napadne, co se týče módních trendů. Důležité v tomto žánru je to, že vlastně to fashion, nebo respektive ta móda, nám hraje na fotce primární roli. U ostatních typů focení, například glamour a podobně, tam je to o té modelce, je to o jejím obličeji, je to o jejím těle, má to navozovat nějaký nádech erotična, nebo má to vyvozovat nějakou fantazii. U fashion fotografie jsou tyhle ty věci v podstatě špatně, kontraproduktivní. My potřebujeme v tom fashion focení ukázat hlavně produkt, což je vlastně to, co chceme vlastně zviditelnit na té fotografii. To znamená, je to buď nějaké oblečení, nebo jsou to nějaké šperky, případně boty, kabelky, doplňky, cokoliv, co v podstatě potřebujeme prodat, protože fashion je komerční žánr, je to o tom prezentaci výrobků a modelka nám tady v tom případě v podstatě slouží jenom jako takový luxusní ramínko nebo luxusní věšák na ty šaty, které chceme jakoby prodat. Čímž pádem ve fashion fotce v podstatě se vyhýbáme ve velké většině očnímu kontaktu. Ten oční kontakt nám totiž strhává pozornost, připoutává na fotce pozornost. Když se podíváte na jakoukoliv fotku, kde se dívá modelka do objektivu, tak si první všimneme jejich očí, ty nám automaticky přitahují pozornost a až v druhém gardu si vlastně všímáme toho, co má na sobě, nebo případně nějakého produktu, což tady u toho není dobře, tím pádem v podstatě se snažíme, aby se modelka dívala někam mimo foťák a aby nás zaujala vlastně celková kompozice, nebo pokud je vhodně nasvícený nějaký produkt na ní, nebo je na něj upoutaná pozornost, ať světelně nebo kompozičně, tak ten produkt je pro nás hlavní a nejdůležitější. Všechny tyhle fotografie, které jsou komerční a jsou fashion, tak by neměly samozřejmě být nějakým způsobem moc vyzývavý, vulgární, neměla by tam ta nahota nebo míra nahoty strhávat pozornost od toho produktu, který se snažíme prodat, který se snažíme tomu spotřebiteli ukázat. A my si ukážeme několik různých příkladů, jakým způsobem se teda ten fashion fotí. Použil jsem vlastní fotografie z několika různých kampaní.
Tohle je v podstatě fashion, který je pro časopisy. Vidíte, že tam je hodně volného prostoru, je tam produktů vícero, protože pro časopisy, to si ještě ukážeme na závěr, se fotí ten fashion trochu jinak. Není to fashion, nebo respektive ten produkt tam není jeden, není to upoutávka na jeden produkt nebo na jeden styl produkt, na jeden žánr nebo na jedno téma, to znamená, není tam třeba jenom na kabelky nebo jenom na šaty, ale je to třeba tady jako v tom konkrétním příkladě, tam je těch produktů asi 5. To jsou šperky, šaty, kabelka, boty, které všechny jsou v tom časopise potom popsaný a všechny jsou tam oceněný a v podstatě reklama je pro všechny tyhle brandy, které tam jsou inzerované. Klasické focení na reklamu, nebo respektive reklamní focení, kde je jenom jeden produkt, který prodáváme, tak jsou tady například šaty od jednoho českého návrháře Pavla Filandra. A v podstatě je to o tom, že to teda v netradičním prostředí nafocený má to nějaký příběh, nicméně jediné, co na té fotce, nebo jediné, co na těch modelkách je vidět, jsou ty šaty. Ty šaty jsou záměrně tam stejný, modelky měly stejné šaty, aby nám z té fotky vlastně vylejzaly. A v podstatě takže tohle je reklama na šaty. Další reklama na šaty, kde ty šaty jsou samozřejmě barevně vypíchnutý tak, jak ve skutečnosti vypadají, jsou dynamicky rozevlátý a jsou v nějakém neutrálním prostředí, aby z té fotografie opravdu lezly a vypadaly honosně a pěkně, tak to je další vlastně reklama pro toho stejného návrháře, o kterém jsem mluvil, na jeho šaty. Tady máme reklamu na firmu Coolsocks, která prodává ponožky. Tam je poměrně složitý trošku fotit jenom nohy, není úplně dobře. Ta firma samozřejmě prodává více věcí. My tady máme od té firmy, jsou tam ponožky a je tam to bodíčko s tím mňau. V podstatě je to skládačka 2 produktů na jedné modelce a samozřejmě pro fashion focení je to doplněné většinou nějakým textem nebo nějakým produktovým kolečkem, kde tam ještě potom ten produkt je vypíchnutý v nějakém detailu, ale jakoby základní ta fotografie s dostatečným prostorem kolem na texty je tady ta. Další máme produktovou reklamní fotografii, fashion fotografii na doplňky. Tady v tuhle chvíli je to kabelky firmy Elega od Žany Morávkové, což je její kolekce, kterou ona sama vytvořila, vymyslela a ta firma to podle jejich návrhů ušila. Takže tady máme ty kabelky vlastně v popředí, prezentovaný přímo tou celebritou, která ty modely těch kabelek se snaží propagovat. A tady máme vlastně fashion, který je zasazený do nějakého grafického prostředí. Je to v podstatě firma Hypnose, která se zabývá prodejem luxusního oblečení, dělají Versace, Just Cavalli a podobné lahůdky, to znamená v podstatě drahý šaty. Není to samozřejmě nějakým způsobem tady vidět, co to je za šaty, není tam přímo vidět ten produkt, jako že by tam bylo napsáno Versace, že má na sobě třeba šaty Versace nebo kalhoty Versace, ale je to o tom butiku, to znamená, je tam velký název butiku a zase tady opět prostě musí hrát nějakým způsobem ty šaty hlavní roli. Vidíte sami, že modelka nemá pohled, je to Andrea Verešová, nemá pohled do objektivu, nestrhává teda tudíž ta pozornost, ten její pohled, oční kontakt a je v nějaký dynamický póze, kde vlastně ty šaty trošku vlajou a něco tam předvádí ty šaty, takže tam jakoby si všimnete ty dynamiky automaticky hned. Potom další pánská móda, tady vidíte v podstatě dva styly, jeden máme teda oční kontakt, druhý máme bez očního kontaktu, zase je to opět v podstatě na prodej oblečení, pánská móda luxusní, která se jmenuje Uomo a je to v podstatě focený jak v exteriéru, tak v interiéru, jak vidíte. Zase opět je to na oblečení jedné značky, je to v různých kolekcích.
těch fotek se takhle vytvářelo asi 20 nebo 30 a budu se různě točit. Tady máme další v podstatě focení. Tady už máme fashion, která je o špercích. Tady máme v podstatě vidět ty jednotlivé šperky, které jsou na té vlečce erbový. Tak v podstatě my tady máme vytažený detail, ta fotografie je samozřejmě v high-res kvalitě. Já jsem tady udělal výřez jenom z nějakého malého náhledu, ale ve skutečnosti ty šperky jsou samozřejmě velmi ostrý, je to celý vlastně cílený na to, aby ty šperky byly opravdu velmi ostrý a na nějaký A3 nebo A4 plagátu, který vlastně, nebo inzerátu, který vychází různě v tisku nebo se vylepuje, tak ty šperky jsou samozřejmě krásně ostrý, viditelný, dobře a ten produkt je tam v podstatě to jediný, co na té vlečce je v podstatě vidět. Vidíte zase jedna fotka je s očním kontaktem, jedna je bez očního kontaktu a ta bez toho očního kontaktu samozřejmě trošku méně strává tu pozornost, to jsme si řekli, vidíte to tady názorně na tom, že si všímáte více těch produktů na té fotce vlevo. Tady potom je focení pro časopisy, o kterém jsme říkali, jedná se o piktoriály takzvaný, a to je specifický způsob fotografie fashion, kde kombinujeme velmi mnoho různých brandů, různých značek, který v podstatě většinou jsou to inzerenti toho časopisu, který vlastně dávají na to focení různé své oblečení a na tom piktoriálu se to musí stylisticky skládat tak, aby to k sobě ladilo samozřejmě, na to jsou stylisti. A jak vidíte, tady máme vlevo takový soupisek vlastně těch jednotlivých věcí, které na tom jsou. Samozřejmě je to i spojený s prodejem luxusních vozů, který nám to sponzorovali taky, nebo respektive mají na to reklamu, takže je to taková všeho chuť. A to je právě důležitý u toho fashionu pro ty časopisy ještě spojit vlastně to prostředí, který většinou bývá potřeba taky nafotit rozumně, protože ty časopisy dostávají to prostředí vlastně jako za barter, to znamená dostanou možnost fotit někde, když to prostředí dostatečně prodají, takže tady jsme v podstatě dostali možnost fotit na letišti s autem, který se samozřejmě prodává. Je tam na to potom někde na konci toho piktoriálu odkaz vždycky, kde se dá to auto koupit. Takže to je úplně důležitý potom tu kompozici poskládat tak, aby tam i to prostředí bylo nějakým způsobem vidět a bylo zahrálo. Tady máme další focení, v podstatě úplně stejný, tam je trošku jiná cílová skupina, čímž pádem tady už jsou jakoby levnější oblečení, je to v nějakém interiéru focený, je to pro časopis Fashion Club, který bude teďka vycházet. A je to úplně stejný princip, zase tam máme opět prostě oblečení několika různých značek, akorát tady už tady jsou řádově 100 000 a 10 000 hodnoty, ale jenom nějaký stovkový hodnoty. A to je asi o tom fashionu všechno. My si příště budeme povídat o glamouru, to znamená glamour, jakým způsobem se glamour fotí. A já se budu těšit na další a další vaše sledování. V případě, že byste chtěli odebírat kanál, budu rád a budu se těšit na příště.